V tomhle videu si ukážeme, jak fungují podprogramy s parametrem. My doteď umíme používat obyčejné podprogramy, to znamená, nějaký podprogram si definujeme a následně ho zavoláme. Například, když bychom chtěli napsat program, který nám bude vypisovat číslo 1, tak bychom to mohli napsat třeba takovýmhle způsobem. Jo, když podprogram teďka zavoláme, tak vidíme, že se nám tady opravdu vypsalo číslo 1. Problém ale nastává, když bychom třeba chtěli napsat ještě podprogram, který nám bude vypisovat číslo 2, tak bychom tady doplnili definici. Teď bychom opět mohli podprogram zavolat, pak bychom si řekli, že by se ještě mohlo hodit podprogram, který bude vypisovat číslo 3, takže bychom opět doplnili definici, ta by vypadala úplně stejně a podprogram bychom opět zavolali. Nyní, kdybychom tento program spustili, tak se nám postupně vypíše číslo 1, 2 a 3. Tak se na to podíváme, jo, opravdu se vypsalo. Čeho si tady můžeme všimnout, že těla těch jednotlivých podprogramů jsou v podstatě úplně stejná, jediné, co se v nich liší, je to číslo, které se vypisuje. A právě k tomu nám slouží v Pythonu podprogramy s parametrem. Jakým způsobem to funguje? Já si tohle smažu si i tady tohle tělo. My do těch závorek v definici podprogramu můžeme napsat nějakou proměnou, řekněme proměnou, kterou pojmenujeme i. Téhle z té proměny se říká odborně parametr. Nyní můžeme napsat takovýto zápis, kdy v podstatě pomocí printu vypíšeme tuhle proměnou i. Jediné, co nám tady může teďka připadat divné, je, že v tom ičku není uložená žádná hodnota, jak jsme zvyklí. Ta hodnota se tam uloží v momentě, kdy tu funkci volám. Řekněme, že teďka bychom ten podprogram takhle zobecnili a uměl by nám vypsat libovolné číslo. Když tu funkci budeme teďka volat, tak do závorky toho volání dosadíme do té proměny i nějaké číslo. Řekněme třeba číslo 1. Co se teďka stane? Když ten program spustíme, tak se nám do konzole vypíše číslo 1. Proč? Protože tahle jednička při volání funkce se dosadí do tohohle ička, do téhle proměny, do tohle parametru i a tím pádem tady už máme v ičku dosazenou hodnotu 1, tudíž tu jedničku vypíšeme. Nyní, když bychom chtěli vypsat třeba 2, tak nemusíme psát nový podprogram, ale prostě zavoláme tuhle funkci, tenhle podprogram s jinou hodnotou. Jak to bude fungovat teďka? No při tom prvním volání se najde ta funkce, kde je definovaná, do ička se dosadí to, co bylo tady v závorkách a v těle podprogramu už je v tom ičku prostě uložená jednička. Takže se nám vypíše. No a při tom druhém volání se opět najde definice toho podprogramu, která je tady. Do ička se opět dosadí ta hodnota, kterou jsme zde napsali do závorek, tedy 2. A tady v těle toho podprogramu je v ičku zase uložená ta hodnota, se kterou jsme ji volali, tedy hodnota číslo 2. Když to tady teďka spustíme, tak se nám vypíšou čísla 1 a 2 pod sebe. No, což můžeme vidět tady v konzoli. Analogicky bychom takhle mohli vypsat třeba ještě další 3 čísla, třeba 3 a 4. Jo, v tuhle chvíli by se nám vypsalo 1, 2, 3, 4. Jak už jsem říkal, ičko funguje opravdu jako obyčejná proměna v těle toho podprogramu, to znamená, můžu s ní v těle toho podprogramu dělat v podstatě cokoliv. Můžu například tady napsat, že číslo je dvojtečka a na další řádek v těle toho podprogramu můžu napsat, že číslo umocněné na druhou je, a teď tady můžu napsat i krát i. Tedy vypíšeme jak to číslo, tak jeho druhou mocninu. Klidně si to můžeme teďka spustit, jo, a vidíme, že se nám opravdu pro číslo 1 napsalo, že to je jednička a že umocněné na druhou je to 1, jo, a analogicky pro ty zbývající 3 volání. Tedy opět nemusíme to pro každé to číslo, tu 2, 3, 4 psát ten program znova, ale využijeme toho, že zde máme ten daný parametr. Analogicky bychom třeba tady mohli ještě do těla toho programu doplnit nějakou podmínku a říct si, že to chceme vypsat pouze v momentě, kdy ten parametr je třeba větší než 0,
to znamená pro záporná čísla to vypisovat nechceme. Takže kdybychom tady teďka doplnili ještě tady třeba, kdybychom tady napsali -1 a tady bychom ještě to zavolali pro -2, tak se nám to opět pro ta záporná čísla nevypíše a vypíše se to jenom pro ty kladná čísla. Tedy ten výpis bude vypadat úplně stejně. Jo, když to teďka tady roztáhneme, tak vidíme, že se nám to vypsal pouze pro 1, 2, 3 a 4. Zatímco když bych tuhle podmínku smazal, jo, tak se nám to vypíše jak pro tu -1, tak pro tu -2 a pro všechna ostatní čísla. Pojďme si nyní ukázat trošičku složitější příklad, ve kterém to můžeme aplikovat. Zadání by znělo následovně. Vytvořte program a v něm definujte podprogram obliba s parametrem číslo. Podprogram podle následujících pravidel vypíše, zda má číslo v oblibě a ta pravidla jsou následující. Když je číslo menší než 7, vypíše, že to číslo má rád a v opačném případě vypíše, že se mu to číslo nelíbí. A ještě pak máme použít ten program, případně podprogram, abychom pomocí cyklu zavolali podprogram obliba pro čísla 0 až 10 a sledovali, co se vypíše. Tak, pojďme to teda postupně vytvořit. Definujeme podprogram obliba s parametrem číslo. Takže def obliba a jako parametr má být číslo. Tedy ten parametr se jmenuje číslo. Nyní, podprogram má vypsat něco podle pravidel. A teďka, když je to číslo, tedy ten parametr, ta hodnota uložená v tom parametru, menší než 7, což je nějaká podmínka, tedy když je číslo menší než 7, tak se má vypsat, že mám rád číslo, a teď vypíšeme to číslo ještě. To číslo je uložené v tom parametru, jo, my ho tam dosadíme v momentě, kdy tu funkci, tenhle podprogram budeme volat. Takže tady dáme tu proměnu, ten parametr číslo. A v momentě, kdy to není menší než 7, to znamená else, tak se má vypsat číslo něco se mi nelíbí. Takže číslo, čárka, teď zase vypíšeme ten parametr číslo, protože v tomhle parametru, v téhle proměně je to číslo uložené. A ta druhá část právě se mi nelíbí. Tak, teď to vyzkoušíme zavolat pro nějaká čísla. Otestujeme, jestli nám to funguje, tak to zkusíme třeba pro 1, zkusíme to pro 6, zkusíme to pro 7 a zkusíme to třeba ještě pro 9. Tak, když to spustíme, tak si jenom řekněme, co by se nám asi mělo vypsat. Tak když je číslo menší než 7, což jsou tohle a tohle, tak se má vypsat, že mám rád tohle číslo. Takže by se nám dvakrát mělo vypsat, že mám rád číslo. Poprvé se vypíše 1 a po druhé se vypíše 6. No u těch druhých dvou volání, jo, tahle čísla, tyhle hodnoty nejsou menší než 7 a 9 taky není menší než 7, tak pro ně by se mělo vypsat, že číslo 7 se mi nelíbí a číslo 9 se mi nelíbí. Tak to zkusíme spustit. Jo, a opravdu do konzole se nám vypsalo přesně to, co jsme očekávali. Takže máme první část úlohy splněnou a teď ještě máme pomocí cyklu zavolat ten podprogram obliba, a to konkrétně pro čísla 0 až 10. Tak já si tahle volání smažu a napíšeme si ten for cyklus. Jak by to mohlo vypadat? Třeba for i in range. Teď chceme volat čísla 0 až 10, tedy do závorky dáme 11, a což mi teda postupně do ička dosazuje 0 až 10. No a teď máme zavolat ten podprogram obliba a teďka co musíme dosadit tady do téhle závorky. Jo, tady jako ano, mohl bych jako postupně dosazovat a teď tady 10krát jako pod sebe napsat 1, 2, 3 a tak dále. Jenže to jsem nemusel psát tam ten parametr. Takže já si tohle smažu a já využiju toho, že tam ten parametr mám a já prostě do toho parametru dosadím to, co bude v proměnné i.
Když teďka spustíme, jenom pro ukázku, jo, tak se nám opravdu postupně to zavolalo pro čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, kde si vypsalo mám rád číslo tohle, a pro čísla 7 až 10 se mi vypsalo, že se jim to nelíbí. Jenom pojďme si pro jistotu odkrokovat, co se tady děje. Tak tady definujeme podprogram, takže takže něco se začne dít až tady. A teďka, tady se postupně do ička dosadí 0 až 10. Takže v tom prvním opakování je v ičku 0, tím pádem se zavolá podprogram obliba, v ičku je teďka 0 a ta 0 se dosadí za ten parametr. Takže celé tohle tělo se vykoná s proměnou číslo, s parametrem číslo, ve které je číslo 0. Ve druhém opakování se do ička dosadí jednička, tím pádem zase celé tohle tělo se vykoná tak, že v tom čísle bude uložená jednička. Jo a tak dále až do desítky.